proč? Já jsem o tom ani nějak tak moc neuvažoval. Když jsem ho dostal to pozvání, tak jsem si řekl, proč ne? A měl jsem ten čas taky na to, dohodli jsme se na termínu, tak jako i jiná pozvání přijímám, tak jsem přijal i tohle. Vůbec ne. Sice samozřejmě se mnou mluvil kolega jeden o spoustě věcí, aby měl taky nějaký ty předpoklady, takže nevím, co si z toho vybere, nebo co použije, nebo o čem se budeme bavit, nevím, a je mi to jedno, abych pravdu řekl. Jsem radši, než kdybychom si to tady dávali předem dohromady. No, to se mě trošku překvapilo, to mě nenapadlo totiž. I když by se dalo to předpokládat, když je člověk jako v rozhovoru s druhým partnerem, takže by měli jako mluvit oba dva, že jo, nebo oba dva by se měli zajímat jeden o druhého, ale toto, protože vím, že to je spíš zpovídání mé osoby, tak mě to tohleto nenapadlo. Třeba se to stane během toho rozhovoru. No tak docela jo. Já vám řeknu, že docela jo. Taky se těším na to publikum tady. Jsem rád, že jsem zase v divadle jednou, do kterého jsem chodíval dlouhá léta. Tak jo.